pondělí 4. ledna začalo v Karlovarském kraji očkování proti nemoci COVID-19. Vakcíny od společnosti Pfizer-BioNTech dorazily do Karlovarské krajské nemocnice na konci kalendářního roku a další očkovací látky budou následovat. Je to v podstatě v týdenních intervalech 975 dávek. Vždy ve čtvrtek by to mělo být. Víme, že to budou toto vakcíny firmy Pfizer. Zatím není jasné, v jakých intervalech, kolik dávek, očkovací schémata budou u těch ostatních typů vakcín. Zatím preferujeme očkování rizikových skupin ve smyslu zdravotníků a kritické infrastruktury, tak, aby byla zajištěná péče, dostupnost péče. V 8 hodin ráno pak v pavilonu B Karlovarské krajské nemocnice v Karlových Varech dostali první vakcíny zaměstnanci Karlovarské krajské nemocnice. Oslovení zdravotníci se jednohlasně shodli na tom, že očkování je jediná cesta, jak překonat současnou situaci. Jako první šla Lucie Růžičková, staniční sestra z anesteziologie. Jenom se zeptám. Jak se cítíte? No, dobře. Váhala jste, když jste ne. Neváhala. Takže okamžitě jste ne, se je to jediná šance, tohle to pro nás, pro všechny. Kromě zdravotníků získají vakcínu přednostně pracovníci záchranné služby a příslušníci složek integrovaného záchranného systému. Na konci prosince začala nemocnice Kyjov nabízet bezplatné antigenní rychlotesty na nemoc COVID-19. Testovací místnost najdou zájemci hned u hlavního vchodu do areálu nemocnice. Ještě předtím, než sem přijdou, se ale musí objednat buď prostřednictvím webových stránek, anebo na čísle 724 461 902. V tuto chvíli od toho konce loňského roku je to pro kohokoliv z řad veřejnosti, kdo se prostě objedná, musí tam být dodrženo, že může toto být děláno jednou za 5 dní. Testování je určené pro širokou veřejnost a je zdarma, tak jsem se rozhodl, že konečně vyzkouším, jak to probíhá a jestli má takový test vůbec smysl. Zájem je velký, ale kapacita 160 lidí denně je dostatečná. Díky objednávání se žádné fronty netvoří a všechno jde velmi rychle. Nejdřív vyplním krátký dotazník se jménem, kontaktem a informací o případných předchozích testech. Pak mi zdravotní sestra odebere vzorek stejným způsobem jako u PCR testů a pošle mě na 15 minut do místnosti, kde čekám na výsledek. Po zhruba 20 minutách od příchodu do nemocnice je tak všechno hotovo. Výsledkem testu je takovéto potvrzení. V mém případě říká, že test byl negativní. To ovšem zdaleka neplatí pro každého. Kapacita je zhruba těch 160 odběrů za ten jeden den a z toho nám vychází z těchto typů testů zhruba 10-12 výsledků pozitivních. To znamená, na základě toho ten dotyčný, u koho je zjištěna ta pozitivita, jsou to zpravidla lidé, kteří jsou bezpříznakoví. To znamená, ten člověk se cítí normálně, navenek nejeví žádné známky onemocnění, ale vyjde mu ten AG test pozitivní a na základě tohoto výsledku potom u toto dotyčného člověka se provádí ten test prostřednictvím té PCR metody zase v naší laboratoři v nemocnici. PCR testy, u kterých se čeká na výsledek asi 2 dny, jsou důležité z toho důvodu, že výsledky antigenních testů nejsou tak přesné a jejich případná pozitivita závisí na stádiu nemoci. I rychlotesty ale dokáží odhalit řadu nakažených. V nemocnici Kyjov to doposud bylo v průměru asi 8% ze všech testovaných. Obci Velká, která se nachází na pomezí Sedlčanska a Příbramska a je součástí obce Kamík nad Vltavou, mají nově zrekonstruovaný jez. Stavba, kterou realizovaly Lesy České republiky, by měla stabilizovat situaci na vodním toku Vápenického potoka. Musím říct, že ze začátku to byla velmi tristní situace, protože se nepodařilo najít firmu, která by jednak udělala ty práce dobře a jednak také je dělala v termínu. Nakonec se podařilo sehnat firmu, která udělala stavbu jezu teda v dokonalé kvalitě a v současné době už jez slouží k tomu, aby tam zadržoval vodu. Ten jez je postaven z žulového kamene a je precizně sestaven a vizuálně vypadá velmi dobře. Jo. Takže já děkuju Lesům České republiky za to, že tomu věnovali opravdu velkou pozornost a že výsledné dílo je ke zkrášlení celé obce Velká. V oblasti mají své zkušenosti s povodněmi, které se podepsaly na stavu místních jezů a hrází. Obec proto rekonstrukci nového jezu kvituje. Stavba teď bude zadržovat vodu a přívaly zeminy. Vápenický potok je levobřežním přítokem řeky Vltavy a je to velice důležitý potok, který protéká oblastí Příbramska a vlévá se v obci Velká do Vltavy.
A v povodně byl několikrát zasažen tento potok a ty jezy, jízky a hrázky, které tam byly, byly těmi povodněmi smeteny. Současně s rekonstrukcí jezu byl také obnoven průtok náhonu k bývalému mlýnu a upraveno okolí toku. Obec zvažuje, že by na místě ještě postavila menší vírovou turbínu, která bude umět využít energii vody na malých spádech. Jan Varga, Televize Praha. Česká Třebová, ulice Ústecká, číslo popisné 205. Na této adrese se v patře nad pobočkou České pošty díky městské investici nachází zmodernizovaná obydlí. My jsme měli v koaličním programu zajištění bydlení pro mladé lidi a pro naše občany a jsem ráda, že se podařilo aspoň tyto 4 byty zrekonstruovat. Původně bylo v domě příbytků 5, došlo však ke změně dispozic. Celkovou rekonstrukci provedla městská společnost za 4 miliony 700 tisíc korun. Jednotlivé byty jsou různých velikostí, ale v podobném standardu, od nejmenšího, který má asi 43 metrů čtverečních, až po největší asi 87 metrů čtverečních. Dispozičně se jedná o byty 2+1 nebo 3+KK. Zatímco se tedy liší velikostí a uspořádáním, designově a vybavením jsou v podstatě totožné. Jsou vybaveny kuchyňskou linkou, kde je připravené místo pro myčku, zase v koupelnách je připraven prostor pro pračku a sušičku. Noví nájemníci budou mít dále možnost využívat společné prostory, jednotlivé sklepy, kolárnu a kočárkárnu. O tom, jakým způsobem budou byty přidělovány a jaká bude výše nájemného, o tom bude jednat ještě rada. Starostka Magdaléna Peterková o IKTV sdělila, že radnice má zájem na tom, aby se budoucí obyvatelé do opravených bytů nastěhovali v jarních měsících tohoto roku. Už řadu let jsou mezi námi lidé, kteří se pravidelně otužují a věk nehraje roli. Jsou to nadšenci od dětí až po seniory. V posledních měsících začíná být tato aktivita módní záležitostí a zažívá velký boom. Každý by měl projít správnou přípravou. Toto dýchání předtím, tak to třeba je od Wim Hofa dýchání a je to vlastně ledový muž světový, takže doporučuji se kouknout na jeho videa. Tam jsou přímo ukázky, jak dýchat a jak se správně otužovat a já si myslím, že po celé republice je spoustu takovýchhle klubů a i profesionálů, kteří potom třeba i plavou nějaké vzdálenosti a jsou závody. Chodíme se potápět na rybník, ale ten už nám zamrz, tam už jsme proráželi led, tak jsem poprvé v řece. Když člověk vyleze ven, tak je to úplně perfektní pocit. Jo, jako vlíz tam, pak jako člověk se musí nadechnout, vydechnout, pak je to dobrý. Já tam vydržím tu minutu, ale teďka venku vůbec není zima. Někteří se otužují teprve krátce. Celkově tak 2 měsíce začal jsem ledovýma sprchama a potom v rybníku. Dneska je fajn, ale voda byla dneska hodně výjimečně studená. Otužování má ale řadu odpůrců a zdá se, že rozhodně není pro každého. Čínská medicína tvrdí, že v období zimy, to znamená velkého jin, což je období, který je nejvíc chladnější, v celém je to období 3 měsíce vlastně v největší zimě, tak by lidi měli co nejvíc chránit svý teplo. To znamená yang. Z čínského hlediska se dělí teplo na buď to je to yang, to znamená teplo, nebo chlad yin. A nejvíce, co nás může vůbec zranit přes zimu, je právě ten chlad. A je to i proto, že přes zimní období je to spojený tak, že v podstatě přes zimní období jsou nejvíce oslabené ledviny. A to proto, že chlad je ten vnější škodlivina, která nejvíce oslabuje ledviny. To znamená, co bychom si nejvíce měli chránit, je v podstatě být v teple. Jsou otužilci, kterým to dělá dobře, hlavně psychicky, ale jsou mezi nimi i lidi, kteří si třeba tímhle s tím maleličko rozhodili zdraví a pochopili to docela brzo a začali trošku dělat něco proti tomu a naopak se snažit chránit to teplo. Důležitý v ledvinách je, jednak sídlí v ledvinách inteligence, ale v ledvinách sídlí i naše dlouhověkost a životaschopnost. Když si budeme oslabovat ledviny, jako kdyby jsme si oslabovali celý náš život. Zdá se otužovat či ne, je na každém z nás. Je ale třeba zvážit svůj zdravotní stav a nejlépe se poradit s lékařem.